Hledáte místo k bydlení, rekreaci nebo jako investici? V obci Slavhostice, kousek od Jičína, nabízíme k prodeji pozemek o ploše 1828 metrů čtverečních s rodinným domem a možností oddělení samostatného stavebního pozemku. Dům je plně obyvatelný, o dispozici 2+1 a s navazujícími budovami, stodolou, chlévem, garáží, dílnou a kolnou. V domě je zároveň půda, kterou lze předělat na další obytnou část. Nespornou výhodou domu je právě zadní část pozemku, kterou lze oddělit a využít či zhodnotit jako samostatný stavební pozemek. Místo je naprosto ideální pro rodinné bydlení s krásnou slunnou zahradou, jako vícegenerační bydlení, ale také jako investice s možností prodeje části pozemku nebo ke kombinaci bydlení a podnikání. Na své si zde přijde i vášnivý kutil. Obec Slavhostice je velmi klidná a obklopena přírodou. Města Městec Králové nebo Jičín jsou snadno dostupná autem. Na dosah máte například Český ráj, ale samotné okolí obce je plné lesů a polí, které vyzývají k procházkám, výletům na kole a podzimnímu houbaření. Neváhejte a přijeďte si dům prohlédnout. Pro více informací kontaktujte makléřku.